představte, že tahle challenge je vážně extrémní, protože jsem se rozhodl zahrabat do písku své kamarády a říct jim, že kdo tam vydrží nejdéle, vyhrává 20 000 korun. A lidi, myslím si, že kluci do toho dali opravdu všechno. Čau, já jsem Nufizi a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, v dnešním videu mě napadlo udělat další challenge o 20 000 korun. Jak si můžete všimnout, tak momentálně se nacházíme v Česku na pískovně. A napadlo mě tady zahrabat kluky do země. A ten, kdo tam vydrží nejdéle, vyhrává celou částku s tím, že dneska bude soutěžit Domča, Víťa a Humy. Takže lidi, jsem fakt zvědavý, kdo vydrží nejdíl, protože já je dneska budu maloučko rozstylovat. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů pořádně, uhoďte do tlačítka odběru a zvonečku a nezapomeňte se podívat na stránku fizishop.cz, kde najdete to nejstylovější oblečení, tak rozhodně běžte dolů a koukněte. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že se můžeme na kluky podívat. Tak co kluci, jste připravený? Jo, akorát mi trošku vadí, že mi sluníčko svítí přímo do obličeje. No, to je pravda. Předvídat jako já, protože já jsem si vzal brýle. No, Domča je vybavený, ale mi to tady vůbec nevadí, je to tady celkem v pohodě. No dobrá kluci, tak jo, tak rovnou si ukážeme první úkol. Tak jo, jdem na to. Lidi, když se to nezdá, tak kluci už momentálně jsou v písku zahrabaný něco přes půl hodiny a proto mě napadlo vymyslet první výzvu, která bude rovnou s odměnou. Jak se můžete podívat, tak v ruce momentálně držím tuhle flašku. Potom mám ještě jednu a napadlo mě ji rozlejt do třech skleniček s tím, že kluci si ty skleničky dají na sebe na čelo. A ten, kdo tam vydrží s tou skleničkou nejdéle a nevylije se mu ta voda, tak získá ještě jednu flašku a tím pádem se bude moc napít. A jelikož mají kluci určitě sucho v krku, tak si myslím, že budou opravdu rádi, když vyhrajou. Tak se pojďme podívat, kdo má největší výdrž. No lidi, jak můžete vidět, tak kluci už mají skleničky na sobě, tak to se vážně zvědavý, komu spadne jako první. Fouká vítr! No, teď docela fouká, kluci! Co? Víťa prohrál, to? Já se to snažil ubalancovat. Aha. Mně to spadlo. Zbývá Humy a Domča. Já mám žízeň Humy. Ne, Domčo, prosím. Co? Zkusím na Humy ho foukat, ať mu to spadne. Ne, Víťo, jak mám žížu. Humy prohrál. Já měl žížu. No teda. Jo. Tak lidi, Domča dostává napít. Nech mi, já chci taky. A? No tak tohle teda nechci. Můj! To si děláš sranu, Domčo! No teda! Tak daleko! Tak tohle jsem nechtěl! Domča toho opravdu využil! A dal jsem ti napít! Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně držím v ruce cibuli a napadla mě taková další challenge. Jak určitě víte, tak když někdo krájí cibuli, tak z toho brečí. Proto mě napadlo zavolat Káju, která bude tuhletu cibuli krájet před klukama a třeba se někdo z nich rozbrečí. Rozhodně by to někdo z nich mohl vzdát, protože nebude chtít brečet. Tak uvidíme, kdo to vydrží. Můžeme jít na to. Myslím si, že jako první můžeme začít u Domči. Tohle vydržím. Ale no? Sundejte mu ty brejle, to není fér. Co? To je pravda. Další challenge bych mohl vyhrát. No uvidíme, tak jo, tak krajíme cibulku, tak. Tak co, Domče, nechceš to opustit? Už to pálí. Co? Jo. Cože? Ale zatím držím. No teda. To nedáš. No uvidíme, jestli to zvládneš. Nechce se ti trošku brečet? Jo. Jo? Jo, chce. Takže to tady nechceš opustit. Já jdu pryč. Cože? Jo. Co? Ještě si vezmu cibulku. No, máš chuť na cibulku? Já nemůžu pryč. Co? Aha, no tak to vypadá, že Domča tuhle challenge. Aha, no teda, tak to je síla, Domčo. Tak jo lidi, druhý, kdo jde nazadu, je Humy. No Humy, tak uvidíme, jestli to taky opustíš jako Domča. Určitě ne, cibulku mám docela rád. Tak dobrá. Tu s tím pískem jíst nebudu. Tak co? Chce se tím brečet? Zatím ne. A už to hezky cítím, hezky voní. No teda. Můžu ochutnat, Kájo, prosím. Bylo by lepší, kdyby jí Humy rád neměl, aby už konečně šel pryč a já to vyhrál. No uvidíme, kluci, už jste tady jenom dva. Ale tuhle challenge vyhraju já, dej mi ještě cibulku, prosím. Cože? No lidi, tak to vypadá, že Humy mu to vůbec nevadí. Místo toho celou tu cibuli jí. Tak jo, Víťo, a na zadě si ty. Fuj, já cibuli nenávidím. No? Cože? Ale nebudeš to opouštět, ne, jo?
Já bych si ještě dal. Teď je to kdo z koho, jestli Humi nebo ty? Ne, já to vydržím. Co? Ale tohle je pro mě fakt nejhorší. No je pravda, že Víťa opravdu cibuli nemá rád. Ne, fuj, už to dejte pryč. Víťo, tak klidně jdi pryč. Ne, dejte to pryč, já to tu nechci. Stej no. To. Ne. No lidi, vypadá to, že se dostáváme do finále, protože ve hře už zbývá pouze Humi a Víťa. Ale lidi, mám tady pro ně připravenou další nechuťárnu. Mám tady u sebe tuhle tuňákovou pastu, kterou si myslím, že bychom ji mohli vymačkat na hlavu. Tak uvidíme, jak se jim to bude líbit. Upřímně si myslím, že to moc příjemný nebude, ale hlavně se bojím, aby ji nesnědli. Mám další papkání. No teda, cože Humi? Tak, pořádně mi to tam nandej. No, pořádně tě pomažeme. Ale on to líže. Tak. Kolem pusy, prosím. No, upřímně to cítit až sem. Fuj, Humi, to je tuňák. No. Tuňák je dobrý a zdravý. No teda. No, smrdíš až sem. Upřímně tohle vypadá, jako kdyby si měl na sobě namazaný opalovací krém. No, aspoň nebudu spálený od sluníčka. No, to je pravda. Humi, ty jsi fakt prasátko. Je to fakt vtipný, vypadáš srandovně. Ale je to dobrý, ale chtělo to k tomu ještě tu cibulku. No, no Víťo, ale teď jdeš nazadu ty. Ne! No, tak co? Fuj, to smrdí. Chutná? Já to jíst nebu. No, Víťo, vypadá to fakt nepříjemně. Zvládáš to? Jo, zvládnu. Nechceš to opustit? Ne. Lidi, upřímně jsem nečekal, že by Humi tu tuňákovou pastu takhle jedl. Proto si myslím, že další výzva bude už zajímavější a někdo z nich to opustí. Jak se můžete podívat, mám tady připravený tohle mlíko. A společně s Kájou nás napadlo jim ho vylejt na hlavu. Tak třeba se někdo z nich zvedne a odejde. Tak se pojďme podívat. Kájo, můžeš jít na to. Ne! No teda, kluci, vy vypadáte! Už dlouho jsem se chtěl napít a... S tím tuňákem je to fakt hnusný! Je to dobrý, ale jak fouká, tak mi je trošku zima. No. Snad tady ještě vydržím. Kluci, vypadáte jak úplně nějaký mimové! No, to věřím. Koukni na Víťu. Tak no. Už odejdi! Ne, já to musím vyhrát, Humi. Uvidíme. Tohle rozhodně nevzdám, protože už jsem toho zvládl docela dost. Tak a teď se připravte na ten největší extrém, protože momentálně tady mám u sebe pixlu, ve který se nachází červy. A upřímně tohle si myslím, že bude pro kluky fakt nechutný, protože společně s Kájou jim je vysypeme na hlavu. Tak jsem fakt zvědavý, jestli tohle kluci vydrží. Každopádně pokud se vám tahle dnešní challenge líbí, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 70 000 pro další takovouhle challenge. Tak rozhodně běžte dlu a klikejte. A já jsem zvědavý, kdo z kluků odpadne. Já tohle asi fakt nedám. Tohle už je masakr. To není žádný jídlo. To je extrém. Jídlo, ale tohle už fakt nedávám. Rychle, to mám no, tak jo, tak jdeme na to. Co? Co děláš, Humi? Cože? Jo! Víťo, jsi výherce. No teda, chceš na sebe ještě ty červy? Ne. No, ale máš smůlu. No, paráda. Já jim mám v zádech. Ale Víťo, máš v pohodě vyhraných 20 000 korun. Jo! Tak jo lidi, dnešní video už je u konce, tak rozhodně nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru a zvonečku, ať už žádný další takovýhle videa nepřijdete. Rozhodně se ještě podívejte na stránku fizyshop.cz a já moc krát gratuluju Víťovi, který vyhrává 20 000. No lidi, myslím si, že dneska si to fakt zaslouží, protože být takhle dlouho v písku asi není úplně příjemný. A zvlášť, když máte na sobě červy. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase. Čau! Scháníš nervky, plišáky nebo ten nejstylovější merch? Koukni do popisku na stránku fizyshop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!